Kubo, 26. vyrážíte do Olomouci, která dlouhodobě Plzni úplně nesedí. Čím je Olomouc tak specifická, že se ne po každé daří? Ne, tak dobrou obranou, no. Hrajou fakt urputnej obranej hokej, když umí někdy překvapit dobrým napadáním. No. Olomouc hraje hodně nahoře, teď jste hráli s prvním týmem, Olomouc je teď kolem 3., 4. místa. Bude ten zápas zase o to důležitější nebo jinačí? Tak já očekávám buď stejný hezký hokej jako dneska, rychlej, anebo očekávám, že prostě budeme chodit celý zápas do plných. No. Asi tak. Na zápas jedete výjimečně v den zápasu. Bude to proto ještě těžší? Já si myslím, že ne, možná to bude pro nás ještě lepší. A hrajete o druhém vánočním svátku. Jak ty osobně dáváš tady ty zápasy v průběhu vánočních svátků? Tak jako v klidu, my s tím prostě každý musí počítat a víme to dlouho dopředu, že musíme na to být prostě připravený. V zápase s Libercem si naskočil zpět na extraligový let. Jak dlouho jsi se rozkoukával, než jsi se odvykl tomu reprezentačnímu? Tak nebyl ani moc čas, jako jeden trénink a hned zápas, takže tam bylo spíš důležité si dobře odpočinout po té cestě a dát si dobré jídlo a udělat si takovou tu svoji pohodu před tím zápasem. No.